Ale to ještě chci říct, že kromě toho, že jsem vlastně chtěl to odstupné nebo dohodu, taky jsem říkal, pojďme se dohodnout, tak ten pan Schubert byl rozumný od začátku. Mm-hmm. Hlavně on říkal, že chápe, že dejme tomu, jsem to neměl sdělovat, že třeba může být ještě jiný. Pán Pavel, že jsem to, že kdyby se to stalo jemu, tak to už dávno hodí za hlavu. Jo, že pro ně by to bylo bezpředmětný a veselé jedeme dál. Mm-hmm. Protože tak jako já nevím, v rodině nebo manželství občas to zaskřípe, občas si to ty lidi vyříkají a znovu jakoby znovu spolupracujeme nebo žijeme a tak. No, a tady to tak není. Takže to, co jsem navrhoval, nešlo to. Že bych mu mohl nabídnout daleko víc. A hlavně si myslím, že v tuto chvíli by se to hodilo pro tu firmu. Hmm. Ošetřit ty procesy, zmapovat ty procesy, protože je hodně míst, kde najdete nadbytečné zásoby, které by se daly jakoby okleštit. A tím firma by ušetřila. A udělal by se i třeba one piece flow, že jsou tam místa zbytečné transporty a tak. To jsou takový ty muda, jak říkají Japonci, to plýtvání. No a nabídl jsem to a zároveň jsem, a tím jsem si chtěl sám zlepšit jakoby tu finanční situaci, abych nemusel odcházet, zároveň jsem mu říkal, že tu firmu skutečně mám rád. A vlastně v této firmě jsem finančně podhodnocený, protože to, co já umím, ta moje cena, nebudu uvádět na trhu, je od určité částky do určité částky. Já jsem dost jakoby pod tou částku. A tak jsem mu říkal, dobře, vy mě platíte za to, tak pojďte, já vám nabídnu ještě toto, nabídnu vám třeba value stream mapping, což je taková delikatesa, to už je takovej jakoby high-tech toho kaizenu, jo, taková třešnička na dortu celého toho Toyota production systému. A že to budu jakoby rád pro ně dělat a že bych se rád dostal na tu nejnižší úroveň ty částky, která jakoby moje na trhu. A taky to bylo odmítnutí, že ne, ať pokračuju v jednáních s panem Schubertem a že to jako nepřichází v úvahu. To bylo v tom rozhodnutí, že máte ano. I v této krizi, dá se říct, která vás potkala ve firmě, tak vy byste viděl to odůvodnění svého pracoviště nebo své funkce jako zcela dané nebo zákonité. To znamená, že byste tam měl co dělat i teď. Kdy jindy? Kdy, že jo? Protože právě jak jsem mluvil o tom propouštění, že ty procesy jsou narušeny, tak to taky může firmu hodně poškodit, když to udělám necitelně. Jo? Protože to asi management musel udělat. Propustit lidi, ale ne tímhletím způsobem. Jo? No, to je vlastně potom kritika. Že jo? Tak trochu jo, protože jsou to věci, které já jsem nemohl, nebo neměl jsem ty, nebo jak vám to mám říct, nebyl jsem jakoby připuštěný k tomu, abych vůbec součást tohohle právě procesu toho rozhodování. A víte, jak ten probíhal? Jestli to bylo podle náhodného jako výběru nebo nesympatizmu? No, probíhal spíš tak, že přišla jakoby zakázka nebo požadavek, aby byli propuštěni zaměstnanci a určitý počet nebo určitý procento. A takže přišel odkud, nebo? Ten přišel z vedení. To bylo tak jako na poradě daný třeba ze strany generálního manažera, ale si myslím, že tomu může jít i dál, jo, že to může jít třeba i do Indie, protože ten rozpočet musel se hodně jakoby zmenšit. Takže já nevidím až od koho, jestli to dáš od prezidenta společnosti, to nevím. No a pak už bylo na každým z těch ředitelů, aby on pak posoudil. No a třeba zrovna i ten pan Hanzal to dělal jako velice citlivě, když už věděl, že musí propustit, tak spíš hledal třeba lidi, kteří jsou pár měsíců před důchodem, protože věděl, že ještě nějaký čas můžou obstat na tom úřadu práce a pak půjdou do toho důchodu. A nebo co se mi o něj hodně líbilo, tak že třeba se i některým těm zaměstnancům, kde už nebylo zbytí, protože on sám byl pod určitým tlakem, tak se jim snažil tu práci předem najít. Jo? To se taky málo vystává. Aby ty lidi šli do dalšího pracoviště. No takže pak každý ten ředitel si musel rozhodnout, koho propustí. Ale to už je potom o té lidské stránce věci. Ta technologická, kterou byste vy chtěl zachytit, to znamená ty procesy, jako aby Ne, to nikdo nemapoval. To nikdo nemapoval. Odboráři, pan Rukavička, zmiňoval jsem se o něm, tak na to poukázal, protože mu to bylo naprosto jasný, že pokud by se, dejme tomu, navýšila výroba, i když teď v tuhle chvíli je to asi science fiction, ale pokud, tak firma bude mít problém to vyrobit. Právě díky tomu, že už je to pak hodně takový jakoby křehký. Tak to mě to samotného jakoby štve, protože si myslím, že by to šlo dělat jinak, ale hod situace je taková, je to tak, jak to je, a já s tím nic neudělám. Problém jakoby dnešního top managementu je, že nenaslouchá těm lidem, protože ty lidi dole jsou, nebo když řeknu dole, řadoví zaměstnanci na těch linkách jsou ty, co vytvářejí jakoby ty hodnoty, jo, a co pak nakonec jakoby tu firmu, jak to mám říct, celou i vedou, jo.
No, tak proto ty lidi jsou tak důležité. A třeba jim to dát najevo, že jsou důležitý. Hmm. Protože pak, když to jakoby není a nefunguje to v těch firmách, tak se to nějakým způsobem pak i vrátí zpět jako boomerang. Horší kvalita, spoustu dalších nepříjemných věcí. Jo. Když vlastně jsme po měsíci a půl přišli do zaměstnání po ty krizi, tak každý ten zaměstnanec má svoji rodinu, má svý potíže, stejně jako já, a hodně těch zaměstnanců jsou ještě v tom regulovatelným nájemným. Takže jo, i ta situace pak těžká, že každý rok nejistota, jakoby, co s ním bude. A on jakoby přišel a třeba to myslel upřímně, ale třeba použil slovo vítejte doma, jo, a příští den x těch lidí propustil. A když použiju slovo domov, tak to je něco posvátného, něco jako místo, kde budu mít bezpečí, určitý zázemí, kde alespoň si myslím, by neměl nikdo na mě být hnusný, jo, a tak dále, jo. A druhý den už pak jakoby ty lidi odešli, tak to bylo vlastně první, vám řeknu upřímně, že jsem si říkal, že něco není v pořádku, že tohle se jakoby nemá dělat, jo. Že ale mohlo to být přeřeknutí, jo, ale zase si myslím, že člověk by měl vážit jakoby slova, hlavně když jste v tyhle ty pozici a máte zodpovědnost jakoby pro celou firmu. A ty lidi, že ona jakoby zlížejí ve vás, protože vy to vedete a potřebujete slyšet jakoby nějaký vlídný slovo, jo. Nebo aby vám někdo dal tu jistotu, že to dobře dopadne. Prostě rozpor mezi tím, co říká, ano, a ano, co myslí. A to byl právě pro mě takový první velký zklamání, jo, že tohle to řekl.